Pavlovec a Bílý. Činka připravená a může nastoupit příbramský závodník Tomáš Hejdu. Takže viděli jsme platný pokus 2:1. Hmotnost si připravíme na 240 kg. Tuto hmotnost si nechal naložit David Oberländer z Nymburka. Po něm se připraví Pavlovec, Billy a Sršeň. Činka připravena a může nastoupit nymburský borec David Oberländer. Viděli jsme platný pokus podání Davida Oberlandera. Hmotnost činky upravíme na 250 kg pro Antonína Pavlovce. Po něm se připraví Bílý a Sršeň, takže nakládáme 250 kg pro vítkovického závodníka Antonína Pavlovce. Činka připravena a může nastoupit na 250 kg Antonín Pavlovec. Platný. Hmotnost činky zůstává pro Luboše Kryho z Nymburka. Po něm se připraví Sršeň a Toizer. Činka připravená a nastupuje Luboš Bílý, to je Sokol Nymburk. Pokus platný. Hmotnost činky zůstává pro Jaromíra Sršně, rovněž nymburského závodníka. Činka připravená, nastupuje Jaromír Srše. Pokus platný. Hmotnost činky upravíme na 270 kg pro Petra Toizra ze Svita. Připraví se Poles a Hejdu. Činka připravená a nastupuje Petr Toizer, stálice českého liftu, vynikající reprezentant medailista z mistrovství Evropy i světa. Takže teď uvidíme mrtvý tah podání Petra Toizera. Pokus platný. Hmotnost činky upravíme na 285 kg pro Tomáše Polese. Po něm se připraví Hejdu, Oberlander a Pavlovec. Já upozorňuji závodníky, kteří soutěží, že do minuty jsou povinni dodat ke stolku lísteček se svým následujícím pokusem.
Pokus platný. Hmotnost činky snížíme na 245 kg pro Tomáše Hejduka z Příbrami. Po něm se připraví Oberlander, Pavlovec a Sršeň.